Vítám vás tady u podcastu, u rozhovoru a těším se moc na dnešní téma, který jsme vybrali nervový systém právě v oblasti mateřství. Samozřejmě i tak je to dost široký, ale budeme se bavit nejen teoreticky, ale zejména z roviny vlastních zkušeností, z roviny vlastních příběhů a věříme, že to v období, kdy natáčíme, což je tedy advent, přinese poklid nervovým systémům nás matek, nás žen, který si přejou mít doma v té jeskyni klid a bezpečí a někdy se to úplně nedaří, všeobecně, ale právě v tom období toho adventu a těch svátků. A na to téma nervový systém, já už tady mám podruhé velmi milého hosta, moji velmi blízkou kamarádku Niky Melia. A je to náš druhý rozhovor na téma nervový systém. Ten první si můžete poslechnout a dáme ho do popisku, kde jsme se bavili o úvodu, proč nás vlastně to téma nervový systém a práce s ním zaujal, proč je to pro nás tak důležitý, proč pro nás ženy, ale nějak citlivý bytosti, všeobecně bytosti je důležitý zabývat se tím nervovým systémem. Všechny A pokud bytosti. všechny bytosti, ano, Všechny všechny. bytosti. Tak. A pokud z mé strany ještě někdo se nepotkal v online prostoru s Nikin Melia, tak v první řadě je to moje velmi blízká duše, takže vám tady zprostředkovávám, jak vypadají zhruba naše rozhovory, které probíhají vlastně po WhatsAppu, protože Niky bydlí v Německu, já bydlím v Čechách, takže naše přátelství primárně probíhá na dálku a sdílíme různá témata, třeba právě tu fascinaci nervovým systémem. Známe se od dob Mindfulness Akademie a každá jdeme trochu jinou cestou a Niky se začala věnovat vědomému tanci, jak by se to dalo třeba tak nějak všeobecně nazvat, a věnuje se právě tomu, jak skrz to tělo poznávat, aspoň takhle to vnímám já, jak skrz to tělo poznávat sebe, jak tančit se všema těma archetypama, který se v nás ženách a v nás bytostech vlastně propisují, ať si toho jsme vědomi nebo nejsme vědomi, jak můžeme skrz ten pohyb vlastně zpracovávat různé události v našich životech a jak můžeme to tělo uvolňovat a přivádět ho právě do toho stavu bezpečí, do toho stavu, kdy jsem OK, tak jak jsem, s tím vším, co zažívám. Teď mám úplně husí kůži, protože ta práce Niky mě jako hodně v mnohem fascinuje a nejsem sama. Niky je průvodkyní mnoha ženám, pořádá pobyty živé, pořádá online právě setkání, kde si s ní můžete nacítit na to svoje tělo skrz tanec, ale celkově skrz pohyb. A rozhodně jste ji mohli zažít na mnoha konferencích, kde předává tady to svoje know-how, ty znalosti, ale hlavně samou sebe, protože jak často říká, tak ten její život je neoddělitelný od té práce, takže je tam hodně, hodně otisknuto to, kým je. A to právě ta role mámy, role ženy, i určitá citlivost. Takže i já věřím, že se máte na co těšit a tobě, Niky, moc díky, že jsme si udělali v tomto čase čas na sebe a i na to natočit ten druhý díl toho rozhovoru. Chceš k tomu, co jsem říkala, něco dodat ještě? Já jsem se teď tak jako rozplynula. Já mám radost, že jsme tady. A možná to ještě doplním hned takovým jako úvodem v nervovém systému a vůbec z toho, co možná i další ženy zavnímají, že jako máme, potřebují. A to, já jsem tak jako poslouchala, když si o mě mluvila a já jsem se tak jako rozplývala v takovém jako i tohle jsem já. A bylo to jako medicína, nejenom jako pro ego v tenhle moment, i když mám ego a tak jako taky s ním ráda tančím a tak, ale právě teď už jsme vpluli do toho, jsou zimní prázdniny, vánoční prázdniny, a jo, mateřství, partnerství, tak jako zatím se to tady tak jako různě mele a pro mě to bylo
jak výstup na takovou, jako takové bezpečné zóny, takový jako bezpečný ostrůvek dosycení, a protože někdy se ztrácím v tom, co se děje v té každodennosti, a vlastně zapomínám na všechny ty další aspekty mého života, které třeba nevypadají tak chaoticky jako mateřství. A tady to jsem měla ten moment, kdy jsem říkala, wow, jako být jenom s někým, kdo mě vybídí a kdo mi připomene i ty další části, které my všechny máme. Já, ty, všechny ženy jsme, nebo všechny ženy, ty, co jsme mámy a máme mnoho dalších životních rolí, poloh, zkušeností, a někdy je skvělý, když máme ten mechanismus, který nám připomene, hej, i tohle seš ty, a my skrz to jako dobijeme už baterky, sílu k tomu, jo, já jsem i tohle, a to mi dá sílu i pro ty krušnější chvilky, nebo mateřství mají samozřejmě nádherný chvilky, ale z mé strany, a my jsme se shodli na tom, že chceme posvítit i na ty krušní chvilky a trošku je, jak já tomu ráda říkám, normalizovat. Takže jako tohle prožíváme, tohle je OK, a takhle my s tím pracujeme a pomáháme si, a třeba vás to inspiruje. Takže možná za mě jenom velikánský díky, už jenom to, že my spolu tady vstoupíme do toho prostoru, který je takovej živej, pečující, podporující, až jako posvátný, a my jsme si už jako dlouho přáli, že se prostě takhle budeme bavit o těch věcech a budeme to s váma sdílet, protože i já vnímám tu inspiraci, sdílení těch zkušeností, poznání sebe samých v druhých a zjistit, to nejsem jenom já. Jako prostě obrovsky léčivý, obrovskou medicínu. Takže jenom děkuju, že jsi to ziniciovala, že do toho jdeme a že si užijeme ten předvánoční čas takhle v tom společném prostoru a sdílení k tomu, co je živý a co je prostě pro nás důležitý a co je neoddělitelnou součástí našeho života a co nepotřebuje být na jedničku. A ti předám slovo. No a pro ty, kteří jste se ještě nepotkali se mnou, i když já vnímám, že jsme s Niky docela dlouho v tom online prostoru propojený, takže v některých rozhovorech jsme se už prolnuli s různými tématy, ale moje jméno je Martina Chomátová a já se věnuju mindfulness a přináším vlastně takový laskavý, obyčejný chvilky, kdy právě můžeme jako ženy, mámy spočinout. Píšu knížky, které jsou na téma právě té laskavosti a zpomalení, a zároveň tvořím prostor, kde může ten náš nervový systém vypnout všechnu tu agendu, kterou klasicky sebou neseme skrz zvukový lázně, takže to moje pole pardon, je hudba. No a to úplně první téma, který ty si trochu nakousla, je to, že my, když se začneme vzdělávat, třeba na poli nervového systému, nebo mindfulness, nebo někdo začne chodit na jogu, nebo začne prostě s tím vědomým tancem, nebo prostě takový první impuls, který já jsem jako hodně vnímala, jako takový vnitřní tlak v té roli mateřský je, já ale musím být teď jako máma pořád v klidu. Yes. A když se začneme jako bavit o tom tématu nervového systému a nějak si k tomu přičuchneme, tak já ale pořád musím být regulovaná. A ten nervový systém musí pořád být jako v tom módu, jako OK, všechno to je jako v bezpečí. A ono to jako dává nějak smysl, protože my vědomě či nevědomě víme, že jsme jako taková zářička do prostoru, taková ladička toho prostoru, že skrz tu naší pohodu či nepohodu se ladí ta naše jeskyně, ty naše děti, jo, a že my to tam jako vytváříme. Ale tím, když si pomyslíme na to, že jakoby od sebe tohle chceme, tak vlastně na sebe vytváříme tlak, v kterém ten nervový systém paradoxně vůbec nemůže být v klidu, protože my pracováváme spoustu přesně těch jako hádek třeba, nebo emocí, které se okolo nás dějou, a to bychom museli být opravdu nějaký jako matky Terezy, aby a je otázkou, jestli ona by to taky dala, kdyby nebyla v tom klášteře. Jo, takže
je otázkou, kdo to jakoby dá. Takže tohle téma bychom chtěli si na ně posvítit. Natáčíme to den po slunovratu nebo v období slunovratu a to znamená, že nám do toho hrajou i období, kdy my chceme vytvořit ty poklidný, úžasný, napojený rodinný svátky, plný všeho toho krásného, té lásky, té štědrosti a pak do toho vleze ta realita. A ta realita někdy umí být jako právě opak toho, co my si jako představujeme. Takže to je téma, co je naším záměrem, aby se ten váš nervový systém a náš nervový systém, už jste slyšeli Niky a já s tím úplně rezonuju, že skrz to pole takhle společný ty naše nervové systémy můžou udělat takový já mám na Vánoce konflikty doma, nebo Já mám jenom vedlejší anekdotu. V ten moment, kdy si řekla, a ta realita potom, otevřela má dcera dveře, probudila se zrovna a tak na mě koukala, co bude. Ale zase odešla. Což jak vesmírný takový potvrzení toho, ta realita může být jiná, než jsi připravila. Jo. Takže je to krásný vědět, že jsme ty ladičky. Je to krásný, že dokážeme nějakým způsobem v dnešní době, že je spoustu studií a znalostí a dovedností, kterými doopravdy můžeme pečovat o ten náš nervový systém a můžeme vědomně si tvořit ty ostrůvky toho klidu a bezpečí. A ty ostrůvky jsem si počula od tebe, Niky, ty je často takhle popisuješ, ty ostrůvky. Ale zároveň je dobrý vědět, že i když to budeme znát, i když o tom víme, i když se o to snažíme, tak to prostě neznamená, že budeme jako 24/7. No. Na podcast, kdo mě nevidí video, tak jsem ukázala takovou meditační pozici, jako kdyby vyzenovanou. Ano. Můžu navázat na to, a ty mě, protože já tady už jako já několik poznámek už se mnou tak jako tančí. No pojď. Nádech, výdech. Aby přišlo to, co je nejdůležitější v tenhle moment. Já bych možná úplně jako na úvod tady v tom aspektu aspoň jemně posvítila na takovou iluzi o regulaci. Iluzi o regulaci a zregulovaném nervovém systému plus iluze o osvícení. Jo, což teda se velmi ladíte krásně na tu budhovu polohu tady. A já začnu s tím nervovým systémem, což je absolutně skvělý, že se tolik mluví. Já jsem byla na letišti v Kosmopolitanu, se prostě psalo o polyvagální teorii. Jako paráda. Paráda. Jedna z těch věcí, kterou je za mě úplně skvělý si uvědomit a podívat se na ní, je to, že regulace, za prvé regulovat nervový systém. Jo, my si můžeme představit, že to jako máme takový jako tlačítko, nebo takový to kulatý na těch věžích, hifi věžích bývalo. Když jsem byla malá, jo. A že otočíme prostě ten zvuk, jo, volume nahoru, otočíme volume dolů. A náš nervový systém, my, když se takhle bavíme v tom kontextu mateřství, když je toho hodně, když se potřebujeme zregulovat, a to skoro mám tendenci dávat do uvozovek, tak jedna část té regulace je to, když je toho jako hodně, tak jak vyventuluju to napětí a dostanu se zpátky do klidu. Jo? A tady už jenom chci ukázat na to, jak vyventuluju to napětí. Ono neodejde jenom tím, že stlumím. Jo? Ono tam je ta práce s tím tělem, zvukem, pohybem, dotekem. Ono potřebujeme, když je toho hodně, tak se potřebujeme vyventilovat a zregulovat směrem dolů. To je často, když se mluví o regulaci, tak často mluvíme o tom, chceme se zregulovat, chceme, ty jsi to hezky napsala, ten klid, to bezpečí, tu pohodu, ještě jako ty Vánoce k tomu zvou. A tady ta část, jako magická část roku, ten čas navíc prostě, kdy ty vánoční noci úplně
že ono se úplně jako něco změní venku a kdyby jsme byli v tom ideálním vesmíru, tak se jenom tak jako ponoříme prostě do toho klidu. A náš ideální vesmír je ale rodina, spoustu potřeb, spoustu prostě věcí, co se děje. A nemůžeme tam být třeba tak, jak bychom si přáli. A často, když se jako mámy bavíme, tak mluvíme o tom, nebo tak jo, tak jako slýchám to, abych byla prostě v klidu. Chci dávat prostě v klidu emoce dětí, jo? Chci být jako vyklidněná, chci být velkorysá, chci být štědrá prostě pro ty, tak já to popisuju svými slovy, jo? Pro to, co se děje, prostě mít pochopení a tak, jo? Takový to přece jako máma, ta ideální máma to jako zvládá, jo? Protože to má jako srovnaný v té hlavě, ví, co se děje a tak to přece jako zvládne a bude jako zregulovaná směrem dolů, dokáže prostě regulovat ty emoce dolů. Což ale znamená regulovat a ventilovat a někdy se nám to daří. Jo? Což necháme téma třeba na jindy, nebo se k tomu dostane později, té spoluregulace toho, ty si řekla, my jsme takové zářičky. My jsme zářičky a my učíme ty děti ale i ty ostatní věci. Nejenom zářit, nejenom klid. K čemu se chci dostat? Je to, že my někdy potřebujeme ten nervový systém a vůbec to dění, jo, stlumit, zregulovat směrem dolů. A vidíš, já tady to tělo, jak používám pořád. Jste na podcastu, tak já tu točím prostě tady tím tlačítkem pomyslným, protože o tom neumím mluvit jenom slovy. Celé mé tělo tím mluví. Někdy potřebujeme stlumit, to znamená vyventilovat, sklidnit, jo, sebe a skrze to, že sklidníme sebe, tak se začnou jako sklidňovat postupně i druzí, většinou ne hned, chvilku to trvá, ale ta regulace je i směrem nahoru. Jo, zregulovaný nervový systém neznamená jenom klidný nervový systém. V tom stavu prostě té sociální angažovanosti, jo, ventrál vagal se o tom mluví, takový to, když jsem jako v pohodě, když jsem právě jako štědrá, velkorysá, mám pochopení, ty věci mě nerozhodí, jo, když se něco děje, tak na to dokážu reagovat, aniž by mě to rozhodilo. Já tak používám taky to rozhodilo, aniž by mě to prostě vyhodilo jako z konceptu. Což je skvělý stav a myslím si, že pokaždý, když ho zažijem, tak bychom si to měli vychutnat, oslavit, užít jako jo a říct, jak to mám od Kamy Dvořákové, která dělá laskavost, jako mindfulness laskavost a je to taky žena, kterou jsme potkali v tom prvním roce, když jsme se s Marťou seznámili a já jsem s ní jednu dobu procházela jako takové laskavé psychoterapie a naučila jsem se jednu větu. A to, ať se mi dělají krásné věci, anebo prostě šílené věci, tak já jsem si k tomu řekla, i tohle jsem já. Jo? A my máme tendenci to zachytocovat v těch intenzivních záležitostech, v tom, když se jako něco děje, když jako tohle jsem já, nezvládám to, řvu na ty děti, zase se to prostě podělalo. Taková ta kritika, která je s tím spojená a taková ta spirála, na kterou se můžeme chytit. Jo, i tohle jsem já někdy řvu, nedávám to a doufám, že se k tomu ještě pak dostaneme, ale i to, když wow, tohle bylo hezký, tohle se nám povedlo, jo, a v ten moment jenom zastavit a říct si, i tohle jsem já. Jo, trošičku jak dneska, když Marťa teda mi popisovala, co já vlastně dělám a já, no jo, i tohle jsem já. Ale pak i s těma dětma, když zrovna je chvíle, která je, jo, nebo v té rodině, v tom mateřství, ty chvíle, které jsou jako, a to, co si představujeme jako zregulovaný, který jsou jako fajn, kdy to jako zvládnu, kdy dokážu být prostě takový ten přístav, který to jako pojme, geniální. A je skvělý, když jako těch fází máme celkem hodně. Ale my nemůžeme být jenom tam. Nikdo to nedá. My jsme se bavili, ty jsi to vlastně řekla tady už v tom, bylo to předtím, nebo už to bylo v rozhovoru, jestli matka Tereza to dávala nebo nedávala, jestli by to dávala v tom kontextu. Jo, Když po ní pořád někdo takhle chce. Jo, to jsem řekla už teď na natáčení. Jo. No, takže nevím, možná to někdo dává, ale většinou je toho na nás hodně. Většinou zvládat jako chod domácnosti, partnerství, mateřství nebo mateřství bez partnerství, jo, bez partnera, že jsme na to sami.
práce, jako opravdu toho, co s náma pracuje a s čím my v životě pracujeme, jako co potřebujeme, tak je toho jako hodně. Tak je toho hodně. Což vede k tomu, velmi přirozeně, že my se tady z té zregulované polohy, kdy máme tu kapacitu, kdy můžeme být štědrý, velkorysý a mít pochopení, tak se dostaneme prostě do nějaký jiný polohy. Jo? Tady je jenom prostě fakt toho, že to, co my od sebe očekáváme, co se od nás očekává, co si tak jako říkáme, že bychom jako měli zvládnout nebo prostě chtěli zvládnout, tak bývá často velmi, velmi nerealistický. A teď ještě zpátky jenom, abych uzavřela s tím regulovaným nervovým systémem. Ten nervový systém se někdy reguluje dolů, tady z toho napětí, a někdy se potřebuje otočit, tady ta hlasitost zase směrem nahoru, abychom například to, co v sobě ucpáváme, co v sobě dusíme, co všechno, pro co máme pochopení, tak my potřebujeme otočit nahoru, abychom dokázali říct ne, jo, ne svým dětem, ne sami sobě, když po sobě chceme zase něco dalšího, jo, abychom si dokázali ustát hranice, jo, abychom vůbec jako vyventilovali. Potřebujeme tady tu aktivaci, tu regulaci nahoru. Mě úplně tady cítím, jo, tady to jde prostě potom ta aktivace, kdy ta pozornost jde, trošku adrenalin, do končetin, jo, a já jsem schopná udělat krok. Já potřebuju tady tu regulaci nahoru, právě tu aktivaci k tomu, abych dokázala třeba odejít z nějaké situace a nezůstávat v něčem, kde mi není dobře. Jo? Takže tohle je prostě regulace nejenom do klidu, ale i ta regulace nahoru a prostě jako rozpumpovat nějaký adrenalin, který nám pomůže hnout se z místa, který nám pomáhá v absolutně zásadních životních situacích. Jo? A ty děti, my jsme ty zářičky, jo, tak jako kolem nás se hodně točí nervový systém, se o tom bavili vlastně minule, že rodina je jeden nervový systém z mnoha. Jo, je tam mnoho zvířátek, které jsou součástí toho nervového systému, ale my fungujeme i jako jeden celek. Jakákoliv skupina, u té rodiny je to velmi silný. A my jako máme často důležitou jako ladící roli tady v tom nervovém systému, kam bude směřovat ta rodina. Plus, když dcery naše začínají do puberty, tak jsou také ladičky a rušičky. Když pubertální dcera je v pohodě, tak prostě všichni jsou úplně, jako, máme pocit, že zvládneme všechno, možná se v tom poznáte. Když pubertální dcera není v pohodě a když má třeba mámu, která je v perimenopauze, jako je to u nás, tak to může být jako velmi zajímavý. Jo? Takže, jenom abych se vrátila k té iluzi o regulaci. Regulace není jenom klid. Nervový systém se reguluje dolů a nahoru. A my potřebujeme, jak v životě, jo, tak v mateřství, v rodičovství, tak my potřebujeme jezdit po těch vlnách. Vlna aktivace, vlna regulace a ideálně regenerace. Ne ideálně, vlastně jako strašně je to důležité. Když tam ta regenerace není, tak nám pak jako docházejí ty síly. Jo? Takže my surfujeme prostě na vlnách a někdy u toho surfování zvedneme hlas. A to neznamená, že zvednout hlas nebo něco říct jasně, nebo klidně zařvat, nebo někdy se i u toho, ještě k tomu přidám, jako někdy se prostě u toho sesypat a vidět jako tak tohle jsem vůbec nezvládla, tohle bych jako nechtěla, se nechci chovat ke svým dětem, ale prostě tohle se stalo. Tak já to zabalím ještě jenom do toho balíčku, že tohle všechno samo o sobě vůbec není špatně. Protože ty děti, oni se v prvních, 8 letech se učí strašně moc věcí jenom skrze to, že my jsme a skrze to, jaký my máme rytmus a jak ty věci jako děláme. A potom stále jsme ještě ta jednotka toho rodinného systému. Jo? A oni se i skrz to, že my nejsme jenom zregulovaný. Že když je třeba, tak prostě zařvem. Nebo když potřebujeme, tak si jako zabrečíme. Jo? Nebo prostě jako takový ty věci, co máme pocit, že bychom neměli před těma dětma dělat, tak oni jako vědí, já taky můžu. Já taky nemusím být dokonalá. A zároveň jedna z věcí, kterou oni se ještě od nás jako strašně moc učí, je to, že oni nepotřebují dokonalý prostředí. Oni nás nepotřebují dokonalý, abychom všechno zvládali. Jo? Jako z psychologie, oni potřebují 30% regulace.
jo, tady v tom systému, kde prostě ty věci, kde se dostaneme do stavu, kde všechno, co se odehrálo, se může zpracovat a opravit. A ten zbytek může být výzva. Může to být pro ně náročnější, pro nás náročnější, jo? Ale je strašně důležitý nacházet ty chvilky, kde to, co se odehrálo, můžeme strávit, kde se to může prostě opravit. Tím, že jsme spolu, tím, že si to řekneme, jo? Tím, že prostě zažíváme i ty jiné chvilky. Takže je to vlastně o tom rytmu toho, tady to je naše doma bezpečí a je úplně přirozený, že z tohohle bezpečí skáčeme ven a vracím, ale potřebujeme se vracet dovnitř. Jo? A někdy, abychom kultivovali tohle bezpečí, tak potřebujeme otočit to volume, tu hlasitost směrem nahoru a někdy to prostě potřebujeme otočit směrem dolů. Ale nejde o žádný ideální stav. Já praktikuju přes 20 let buddhismus. V naší verzi buddhismus osvícení není statický stav, ale je to jenom vlastně osvícení já bych to ještě, je vlastně kapacita uvidět tu hodnotu toho všeho, co se v životě děje a vlastně jenom dokázat na to posvítit. Jo? Umět to prožít a získat od toho odstup. Jo? A to je vlastně ono. My můžeme prožívat všechny nejrůznější polohy a je to strašně důležitý. Ještě zavřu, než pustím z tebe ke slovu, jo? Ale my, kdybychom byli pořád jenom zregulovaný, jo, v tom jako zregulovaný, vyzilovaný, všechno je v pohodě, tak náš nervový systém, on potřebuje, stejně jako svaly, on se potřebuje hejbat. On potřebuje prostě jezdit po těch vlnách. On se potřebuje kyvadlem vykývnout někam, co je na hranici, nebo klidně i za hranicí, mít nějaký komfortní zóny. Jo, jsem chtěla říct buddhismu, ne buddhismu, se tomu říká osvícení, ale v tom, tam je to jinak, ale jako v tom, té jako neurovědě, a podle Daniela Ziegla se tomu říká okno té tolerance. Jo, takový to, tady jsem doma, tady to je dobrý a já můžu, a je to úplně v pohodě, že vyskakuju prostě tady za to okno, ale co je pro nás strašně důležitý, umět se vracet domů. Jo, takže regulace, zregulovaný nervový systém není jenom vyzenovaný a vyklidněný. To je jedna část, která je skvělá, kterou si užívejte, když ji zažíváte. A zároveň je úplně OK, když zažíváme jako různý jiný polohy. A já to možná nejdřív tak jako uzavřu, abys to mohla ještě doplnit a pak uvidíme ještě, kam se dostaneme dál. Dával to smysl? Bylo to jako pojatelný, no. Jo, a jsem hodně ráda, že jsi tak jako by to stáhla z toho piedestálu, protože mám pocit, že když se nějaký téma dostane do společnosti a je skvělý, jak jsi říkala, že prostě polyvagální teorie je v Kosmopolitanu, tak se z toho vlastně jakoby vycucne nějaká jakoby část, která vypadá hezky a protože ta společnost celkově hodně jakoby tíhne, nebo západní společnost, hodně tíhne jako k té dokonalosti a k tomu, aby to všechno jakoby bylo perfektní. Ve chvíli, kdy se začneme zabývat nějakým duchovním aspektem, takže všichni tady směřujeme k osvícení, tak vlastně se to všechno jakoby zcucne do nějaké jako strašné jednoduchosti, která ale na nás paradoxně ještě víc tlačí a nezmiňují se už jakoby ty další aspekty. Jo. A já si pamatuju přesně, když jsem viděla třeba vlnu Wim Hof metody, nebo vlnu breathworku, nebo vlnu mindfulness, jo, nebo vlnu jogy. Co to jako udělá? Že vlastně se z toho jakoby vytáhne jenom jako nějaká část, která nám jako pomůže ukázat nějaký kroky k tomu, aby jsme konečně byli tím, co chceme, těma dokonalýma osobnostma, konečně naplňovali tu naši perfektní představu a vlastně spoustu dalších věcí to jako to jako pokryje, nebo skryje, takhle spíš skryje. A tím, že na ně nejde pozornost, tak nás to paradoxně ještě víc jako ještě víc nás to trigruje vlastně, ještě víc nám to znemožňuje cítit se v tom životě jako v bezpečí a cítit se v tom dost dobře v každém tom přítomném okamžiku. A hodně se mi líbilo, jak se vysvětlila i to okno tolerance, který si myslím, že pro tohle téma je hodně jako důležitý. A je hodně důležitý zmiňovat a bavit se o tom, nebo jako vyvědět, co mě jako, jak to okno tolerance funguje, jak si ho můžu jako navyšovat, kdy se v něm pohybuju, kdy jsem mimo. A i zároveň vědět, že to mateřství
tím, jak je to jako role a ta každodenní přítomnost je tak, jako řeknu, brutálně nepředvídatelná. A znova to zopakuju. Tak brutálně nepředvídatelný to je. A je jedno, jestli máme jedno, dvě, tři děti, nebo prostě ještě do toho zvířata, nebo prostě je to tak nepředvídatelný. Tak to jako drasticky samozřejmě zužuje to naše okno tolerance a je dobrý prostě o tom vědět, že se tohle to jako děje. No a ještě si pojmenovala ten... Můžu jenom No, ještě? no, povídej. Jenom k tomu, jo. Ono vlastně nemusí zužovat to okno tolerance, ale tolik věcí se děje, co jde za ty hranice. Jo, možná se pak pobavíme o tom, jak ho rozšiřovat, to okno tolerance, ale jo, jo. No Já se vyhazuje, a no. hodně se mi líbilo, jak jsi i mluvila o těch emocích a o tom, kdy se to jako, kdy se jakoby jak to říct, vyšpígrujeme prostě do těch emocí a potřebujeme na to mít taky kapacitu. Protože jít do nějakého jako vzteku nebo do nějakého jako vyjádření se, to potřebuje obrovskou kapacitu, to potřebuje jako obrovský pocit bezpečí. To není o tom, že jakoby každý to umí a každý to umí kdykoliv. Takže to mi přišlo taky zajímavý. A zároveň je kolem toho jako nějaký stigma, že tohle bychom jako neměli, protože ta dokonalá máma vypadá takhle. A ono se to někomu možná daří, pokud má doma prostě, já nevím, 2, 3, 4 nebo jedno. Já tady rozhodně nemám klidný děti. Pokud má doma nějaký jako introvertní děti, no tak je to třeba něco jiného. Já jsem zrovna jako včera si s někým povídala a říkám, já mám doma prostě všechno jenom na 3 introvertní děti, prostě tady jako rozhodně nehrozí, že by někdo jako seděl na místě a hodinu si v klidu čet knížku, nebo si hráli někde jako v tichosti. Jo, zadaří se to někdy. Ale rozhodně ta moje realita je takhle slyšet, no. Jo. Takže je to dobře, že jsi zmínila, že prostě, protože okolo toho máme strašný potom stud, který zase spirálovitě nás stahuje do toho, že máme pocit té viny a to selhání a tím si zase snižujeme tu kapacitu a zase prostě pak jsme jakoby víc reaktivní, protože už o sobě smýšlíme a priori v tom základu, že jsme prostě jako lůzři, nebo prostě... Lůzrině, dáme tomu. Lůzrině. A tohle všechno se propisuje do těch našich jako reakcí. O to víc, jak jsme se s Niky shodli, na Vánoce, kdy ten tlak těch očekávání je jako ještě diametrálně jakoby větší. I dílem toho, že to očekávání tam přidají ty rodiny, širší, který si představují, že teď budou s těma dětma sedět u toho vánočního stromečku, dělat ty krásné fotky, které my známe z těch všech Instagramů a z těch knížek fotografických a že si tam ty děti budou v klidu rozebírat si dárky, že jo, a hrát si s nima a budou šířit tu vlnu jenom toho jako adekvátního nadšení, protože někdy ty děti se dostanou do takového jako nadšeneckého amoku a to už je pro nás taky náročný, takže pro nás dospělí, takže si představujeme jenom takové jako nadšení akorát, který jsme schopní jako nějak strávit. A každý tam přidává tady tu trošku a špetku a někdy v obrovskou haldu těch svých očekávání a to všechno my vnímáme na sebe. Na to, jakože často za to bereme zodpovědnost. A pak se třeba uděje to, že buď to přijdeme domů a teď mimo ty záře reflektorů je všechny seřveme do němoty. A nebo jsme naopak v tom jako odpojení, kdy jako mami, posloucháš mě? Mami, už jsem ti říkala po pátý. Mami, prosím tě, tohle. A my jenom, no. Reakce nervového systému, no. Hele, já bych možná ještě jenom tak tím, že teď jsme jako před Vánocema, ale to bývá jako kolem Vánoc, prázdniny plus vůbec jako to téma, jo? Téma návštěvy rodin, očekávání rodin, co se děje vlastně s náma a s nervovým systémem a vůbec jaký výzvy to obnáší. Často jenom ty, když to jsou jako... No, můžou to být různý návštěvy, jo? Ale někdy, když jako jezdíme daleko a vracíme se po delší době třeba jako k naší jako původní rodině, jo? Jako to je samo
téma sama o sobě. A určitě někdy na to natočíme podcast vůbec, jako co se s náma děje a zase jak si můžeme jako podpořit, jo. Um, ale já chci posvítit ještě jenom na jednu věc, která mě... My jsme včera seděli prostě u stolu, nevím, jestli to bylo u večeře, a moje starší dcera je 11 a teď jako jela, a jak uděláme tohle, tak mluvila strašně nahlas a teď strašně plánovala a teď já úplně... Já jako úplně nemám ráda, když mě někdo plánuje, když mě někdo říká, co mám dělat, takže to se mnou tak jako, už tak jako pracuje. Teď jsem ve fázi, když zjišťuju, že můj muž vlastně potřebuje, abych mu pořád říkala, co mám dělat, protože má velmi speciální nastavení nervového systému, o kterém jsme prostě doteďka nevěděli. Takže s tím pracuju a pak najednou prostě takový ten strašný hluk. A moje dcera prostě jela, ale a já úplně jsem jako seděla u toho stolu, tak jsem tak jako chvilku říkala, OK, tak tohle je na mě hodně. A ona už jako ale věděla, mami, promiň, já když jsem prostě takhle natěšená, tak já nemůžu mluvit jako potichu, jo? Že věděla, že to prostě s ní strašně pracuje. A já jsem si jenom uvědomila celé to moje jako dětství, jo, takový to, kdy prostě ty moje rodiče, ta moje máma fakt jako šílela před Vánocema, protože my jsme byli všichni tři prostě úplně jako neskutečně, že jo, jako rozrušený před těma Vánocema. Což mnoho dětí jako je, prostě ty dárky, ten stromeček tam, nebo cokoliv, jako na co se jako těšili, ale často to je spojený i s takovým, ten jejich nervový systém jede prostě taky, jo, jde jako za ty hranice. Oni mají sami jako problém s tím se nějakým způsobem zregulovat podle toho. Já bych chtěla, aby byli jako tady v pohodě, aby jsme si to jako užívali, no to tak jako není, jo, a ona by tak jenom posvítila na to. A ještě to jako pojmenovala jsem, mami, promiň, já nemůžu jako jinak prostě, protože já jsem jako strašně jako rozrušená a já, no, to je pravda. Jo, a tohle je to, co se s těma dětskama děje. A ono se to děje nějakým způsobem jako i s náma, ale oni prostě jedou a jejich prostě ty šelmičky, ty nervové systémy, já ráda vidím jako zvířátka, tak oni jsou prostě, buď u některých dětí jsou takový jako naspídovaný, což jsou moje děti, jiný děti můžou mít jiný projevy. Jo, najednou jsou prostě, buď jsou třeba nedostupný, nebo jako, jo, svým způsobem je to na ně jako hodně. A oni mají svoje strategie, jak se s tím jako vypořádávají, jo. A jenom jako podívat, a není, jejich jako primární záměr není jako dohnat nás k šílenství. To je vedlejší efekt, ale to není, oni Nedělaj prostě... to na schvál, nedělaj to na schvál. No, to není fakt, jako není to na schvál a oni prostě, ale pro ně je to strašně náročný, jo. Takže jenom už tohle to jako vědět, mě to strašně jako pomáhá právě tím, proč mi přijde skvělej, nebo proč s Marťou si můžeme bavit hodiny a hodiny o nervovém systému, protože nám to dá trošičku takový jako odstup od toho jako vlastně takový ten pocit, to nejsem jenom já, nebo to není jenom to dítě moje divný, to je prostě, aha, to je prostě jako, jo, to je prostě nastavení, to je jako přirozenost toho fungování a tohle se děje prostě ve zvýšeným kolem Vánoc. Jo, prostě stromeček, dárky je pro hodně dětí jako... A pak ještě to může být jako, když je hodně cukru, hodně cukrový, který to jako podporuje, my si to jako nevšíváme. A já nemám nic proti cukroví a cukru, já ho mám ráda, ale vím, že když toho je hodně, tak to ovlivňuje i ten nervový systém, ovlivňuje to prostě ty děti toho zvládají potom vlastně ještě míň, jo. Což, Hodně nebo je to pro ně vzruchu, ještě hodně náročnější. světel, že jo? Světla prostě, Hodně jo. vzruchu, hodně věcí se No, děje, no. povídej. No, jakože toho přidávám, že toho No, je že strašně toho moc. je jako No, hodně. změny častý, přejezdy, blablabla. Přejezdy a často podle toho záleží jako na škole a u nás třeba ve školách před Vánocema je strašně moc akcí, jako školy, různý prostě kroužky, fotbal a gymnastika, všichni měli nějaké jako besídky a my jsme pořád jako vlastně pořád jsme jako někde jezdili a to nebylo jenom, že já si říkám, no tak jako mě 48, tak pro mě už to je jako náročný, ale pro ně je to jinak náročný. Oni vlastně potřebují taky ty svoje ostrůvky, jak oni můžou jako zregulovat a trávit, jo? Jako tam je ten aspekt, no. Takže zase to vlastně jenom jako posvítí na to, že se dějou tady ty výkyvy a že to není že to není tady to osvícení prostě, nebo tady to vyzenovaný klid a bezpečí, neznamená, že to je prostě pořád jenom v klidu, ale můžeš vědět, OK, tyhle ty výkyvy jsou normální. A pak za mě je skvělý vědět, tak nějak jako si vystopovat, co mě, jo, a co mým dětem, nebo nám jako rodině dělá dobře, co jsou ty ostrůvky, kde se to může jako sladit. A tady ještě, než ti dám slovo zpátky,
tak chci možná ještě jenom taky říct to, že ty ostrůvky, kde se to jako sladí, to, když se to ladí, když se reguluje nervový systém, když se všechny ty přebytky těch emocí, těch zážitků, přesně to znáte, pamatujete si, když jste měli maminka malý a teď jsme s nima byli někde prostě venku, strašně moc věcí a oni pak celou noc nespali, protože to na ně bylo jako moc, jo. A to se děje pořád, akorát máme třeba větší kapacitu, naše děti taky, ale prostě jako je toho prostě strašně moc. Takže my potřebujeme ty fáze, kdy jako mezi tím, jo, co je sklidňuje. Nevím, někdo ví, že prostě vyhnat děti ven, prostě, aby měli pohyb. Pohyb je geniální. Pohyb příroda. Oni často nechtějí teď, že jo, tak jako jak je tam dostaneme, jako. Ale jako mít takový to, nevím, hrajeme rodinný hry, jo, nebo prostě víme, dítě se peče sama, má klid v kuchyni prostě, to jí dělá dobře, jo, tak jako vědět, co komu dělá dobře a je to tam v tom dni, jo. To je jako jedna věc. A druhá věc, i to, když mi řekneme tak, a já to občas zažívám se svým mužem, říkám, tak a teď uděláme teda něco jako společně, jako ta rodina, bude to skvělý. A já vím, že často to nejdřív skvělý nebude. V nějaký fázi jo, ale nejdřív se to začne mlít. Jo? A můj muž tak jako je pak strašně zklamaný, že teda to jako nefunguje a já tak jako se třeba naštvu na něj a pak se dostanu do nějaký jako kolotoče. Ale když mám malinko odstup, tak vím, jo, ono to není nejdřív příjemný. Často, když nejdřív jako zpomalíme, když začneme jako regulovat, nebo když si najdeme takovej ten prostor, kde nejedeme naspídovaný, jo, tak ale ta energie ještě jako dojíždí, což může být nespokojenost, hádky, jo, takový to, děti přijdou domů, zloběj, jo, od babičky byly strašně hodný, tady zloběj. My přijdeme domů, taky potřebujeme zlobit, potřebujeme to nějak jako ze sebe dostat, jo. Tak jenom, že jako i když je nějaká fáze, kdy se to zdánlivě mele, ale i tady to, že jak se to mele, tak může být, když to tak jako máme vysledovaný, jo, tak víme, tak je to součástí toho, že se jako regulujeme. Regulace není, jsem vyzenovaná, je to v pohodě. Jako Buda, než se dostal tady do té vyzenovanosti, tak si prošel pěkným peklíčkem. Jo, tím vším, co se u toho děje, než já tady ten stav jako můžu nějakým způsobem, tady, on taky hledal. Jo, a šel fakt jako peklo nebe, jako v tomhletom smyslu. A tohle je to, co se děje prostě u nás jako dnes a denně. Že i ty věci, které vlastně jsou pro nás dobrý, jako že třeba děti nechtějí jít ven, nebo jdeme ven a oni nejdřív, že jo, já už to chci strašně užívat a chci být, jsem tam jako spokojená, oni nejsou, oni ještě melou, oni ještě než se jako sklidnějí, než si to jako užijou taky, nebo jo, někdy si to neužijou a přesto nám to všem udělalo dobře. Tak jenom jako tady ten aspekt toho, že někdy taky v tom očekávání a v tom, tak my už děláme vlastně, když už všechno jako děláme správně, tak jak to, že to není tak, jak bychom chtěli, tak vlastně to, že to bude takhle, je vlastně taky jako iluze. To je část, někdy to je takhle a je to skvělý, ale někdy už jenom tím, že ten život zpracováváme, integrujeme, regulujeme, jo, tak to znamená, že to je nějakým způsobem jako diskomfortní a nepříjemný a že potřebujeme, já jsem vlastně mluvila na začátku o tom, kdy potřebujeme ty věci vyventilovat. Než se sklidníme, potřebujeme vyventilovat to, co v nás je. Jinak to tam prostě někde zůstane uložení. A to ventilování známe třeba i sami, že si říkáme, tak teď si dám ten klídeček, zase další jako jiný téma. A já se moc těším, že tě budu mít v kongresu v perimenopauze tady na to téma zpomalování a vytváření návyků vůbec jako pro ženy. Ale a teď jsem úplně ztratila niť. No, že si jdeš taky sama udělat ten klid pro sebe. Jo, ano, že prostě sami zažíváme třeba, že chceme ten klid a jsme absolutně neklidní, protože tam je něco, my potřebujeme nejdřív vyventilovat tu energii, abychom mohli být v klidu, jo. A to se děje potom krát podle kolik je členů rodiny. Jo, a někdy ještě, a co třeba můj muž má taky, když mě chce tak jako popíchnout, jo, neúmyslně, ale dělá to a děje se to vždycky, když mi jako řekne, no ale ty seš ta dospělá, ty už bys měla vědět, oni jsou děti, oni nevědí. No to bych mu dala do držky. Jakože úplně takhle. Protože my můžeme tady to rozhodnutí dělat, když jsme v okně tolerance. A to já dělám velkorysé, dělám velikánský okno tolerance. Když jsme za ním, tak už jako neřídíme, tak už nemůžeme dělat takový ty, jak se tomu říká, jako promyšlený rozhodnutí. Nemůžeme se rozhodnout, jestli zareaguju tak nebo tak. Když náš nervový systém je prostě přetížený a my jsme za svýma hranicema, když jsme tam třeba dlouhodobě nebo chronicky,
tak tam už nemáme vůbec šanci dělat nějaké rozhodnutí. Tam jsme vlastně ve stejném stavu jako děti, kteří se ještě neumí zregulovat, kteří ještě vlastně vůbec nevědí, co s tím a potřebovali by někoho, od koho se to jako naučí. No. Tak já zase mlčím, dám ti slovo, protože mě to vždycky rozjede úplně do spousty témat, ale... No a já to mám jakoby stejně, mě tady, a tohle to je právě ten jako důkaz toho, že my bychom byli schopni udělat 200 hodin ne, nebojte se, nebude to trvat 200 hodin, ale já s tím naprosto, já jsem si tady napsala nějaký věci a samozřejmě mi to tady taky jako šplouchá v hlavě jako další témata, který to otvírá, protože ta fascinace tím nervovým systémem je prostě obrovská a ta práce s tím vlastně dává jako velký smysl, i nesmysl někdy. Někdy je to fakt jako, že to nedává smysl, protože se to jakoby děje přesně jak to popsala. Neděje se to jako, že by bychom se proto rozhodli. A proto je dobrý jako vědět a já se teď jako Zrovna včera jsme jeli ze slunovratového ohně, což bylo pro mě jako naprosto krásný, jako v zimě koukat do toho ohně. To byla jako nádherná regulace, kterou vlastně člověk ve většině případů nezažívá, protože v zimě nebejváme za stolik u ohně. A tím, jak je vlastně docela teplo, takže jsme koukali do ohně, dávali jsme nám ty svoje jakoby přání a tak. A já jsem si nějak uvědomila přesně tady to, že my často máme pocit, že to ty lidi dělají schválně, ale to je prostě jenom ten automat toho nervového systému a těch nahraných jako hodnot a programů a neznám nikoho, kdo by se jako v každou chvíli vědomě rozhodoval o těch svých jako mikročinech, který jako dělá. A tohle to je vlastně strašně zajímavý. A není to o tom, že se budeme navzájem vinit nebo kritizovat. Jasně, samozřejmě, jakoby v některých chvílích dáme někomu feedback, ale je to vlastně ten, jako to, jak to říct, ten prostor toho lidství. Jakože v tomhle my jsme všichni spolu. To není něco, co tady mám jenom já nebo Niky. To není něco, co dělají jenom naše děti a vaše ne. To není něco, co dělá jenom Niky muž a můj muž je už na tom piedestálu a už neříká tady ty stupidní moudrý rady, který tě pošlou ještě 20 pater víc do pekla, jo. To prostě děláme všichni, úplně všichni, jo, s láskou k vám, pánové, my tyhle ty moudra taky samozřejmě říkáme. A nebo já, jo. Moje taktiky. No. Já jo, že jo, taky. Takže tohle mi přijde vlastně fakt zajímavý, no. A já bych možná na závěr řekla nějaký ty naše jakoby regulační mechanismy, nebo jak to říct, nebo tak ty naše ostrůvky, protože to mi přijde teď jako hodně důležitý. Jo. A pro mě to je rozhodně dech. A dech, když říkám, tak tím jako nemyslím, lidi si myslí, že to je nějaká jako 20-kroková dechová technika nebo nějaký specifický počítání. A pro mě vlastně hodně jako regulační je jenom takový to klasický z mindfulness, zaměřit se jenom na ten dech a vnímat, kde je vlastně nejvýraznější v tu chvíli. Často to bývá v nosních dírkách, ale ne vždycky. A tohle je pro mě vždycky tak úplně jako, že najednou nějaká část jako by spadne. A druhá věc, kterou teď hodně užívám, je, jako hudbu všeobecně si užívám, ale teď speciálně si užívám, když mám ten čas, kdy jedu sama v autě, což nebývá vždycky. Jedna z mých rolí je prostě family taxi driver. Takže jako většinou bývají ty písničky zvolený právě jak dětma. Jo. A já teď poslouchám Davida Kushnera. On ve svých písních prostě sdílí svý rozhovory s Bohem. A já jsem prostě našla, a on je Američan. A já jsem prostě našla na světě člověka, který mám pocit, že je prostě můj kmen. On prostě vidí tu dichotomii toho, že my si něco přejeme a něco jiného žijeme. Toho, že my chceme být dobrý lidi, ale vlastně podléháme těm jako zlozvykům. Toho, že prostě máme ty strachy, že máme ty úzkosti, jo, a že tam jsou všechny tady ty neviditelné síly a přesto kráčíme k Bohu a chceme být s tím Bohem v tom spojení. Takže mě tady ten týpeček, který mu je 25 a já to vůbec nechápu, jak může někdo v 25 prostě takhle tvořit, takhle hustou hudbu a ještě takhle moudrý jako věty. Jako neuvěřitelně se u toho dojímám a jsem v největší pokoře k té jako božské tvořivosti, jak tohle může jako vytvořit. Ale jsem vděčná za ty jeho písničky, protože pro mě tohle jako posvícení na tu lidskou nedokonalost je něco tak jako neuvěřitelně posilujícího. A ještě když si to zpívám, a jde to přes tu bránici a přes to tělo a ty písničky jsou prostě nádherný a klidný
Jo, Mm. není to žádný prostě bum, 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 bum. Je to prostě fakt takový jakoby klidný, takže to teďka jako hodně užívám a jedna z mých jako hodně oblíbených písniček je tady ta láska hodná jí jako udržet, kde se zamýšlí nad tím, jestli vlastně jako partnerský vztahy, jestli ten partnerský vztah, který žiju, budu žít ještě za 20 let a v jakém bude stavu. Jo, hodně hustý věci prostě. Fakt pro mě úplně wow. Takže tohle je pro mě teď takový jako okýnko, kterým si nebo ty v úzovkách techniky, kterými se jakoby rozšiřuju, to okýnko tolerance a kde se dostávám do toho bezpečí a kde vím, že když tady ten týpek z Ameriky prostě, který vyprodává sály, sdílí tady tu svoji nedokonalost, tak já ji vlastně můžu žít taky. Mm. No. Wow. Máš ty nějaký teďko něco jako Jo, významného, co tě jako... přichází. To je to, čemu říkám, ta normalizace. Pojďme normalizovat svůj život znovu, to je úplně nádhera. Mám no. A ještě jenom ale předtím si pozdílet, my jsme včera zdobili stromeček a moje 9letá dcera, nebo naše 9letá dcera, ještě nakreslila takový různě jako lístečky, vlastně takový jako citáty, co si sama tak jako... A napsala tam na jeden citát, můj život je někdy těžký, ale přesto je skvělej. A je 9, tak na ní koukám. Tak jo, jo. A pak se říká, hele, to je něco, co by řekl Dumbledore. Víš, jako prostě ten, jako, tak to je takový jako moudro. A ona, ne. Říkám, no, Dumbledore je nejmoudřejší. A ona, ne, mami, ty jsi nejmoudřejší. Já jsem třeba strašně smát, říkám, nejsem. Ale tohle je fakt úžasný, protože když tohle jako žiju, tak vlastně je mi strašně dobře. Takže tak jako 25letý týpek a 9letá týpkyně. No, pro mě je jako ty jako větší, já potřebuji jako ideálním světě a životě být každý den venku. Aspoň chvíli na procházku do lesa a my žijeme tak, že já jako vykročím z toho domu a ten les tady je a mám tam tu kombinaci jako pohybu a příroda, která je nádherný nervový systém a ona, aniž já bych musela něco dělat, tak jako ona, můj systém, moje tělo se reguluje s ní, takže aniž bych cokoliv musela udělat, tak přijdu domů a je mi líp. A tohle je můj dech. Tady to jako vzdychání, takový to jako nevzdychej, kdo je na to zvědavej, tak no, takový ten nádech, může být hluboký, nemusí a hlavně jako výdech, takový to ten výdech, co on vezme sebou prostě to, co se nahromadilo, něco z toho, ne všechno, není to jako tady to budeš dělat a bude ti skvěle, ale když si vzpomeneš a zrovna se prostě nadechneš a vydechneš, což třeba mnoho žen na začátku jako nemůže zvučet u toho, jo, je tam nějaký blok v pohodě, to postupně, ale jako dovolit si vzdychat, protože tady to vzdychání je vlastně něco, co tělo, když ho necháme, tak ono to dělá úplně přirozeně, dělá to samo, dělá to několikrát za hodinu a reguluje se tak samo, prostě jo, kultivuje tu naši kapacitu, stará se o to naše okno. Tím, že mnozí z nás a mnohé z nás jsou jako skrocené v tom smyslu, co všechno jako neděláme, tak to tělo nemůže dělat to, co umí nejlíp a to je právě jak uzdravovat, regulovat, ventilovat, jo, pečovat o naše zdroje prostě. Ono je tady, jo, je to prostě náš průvodce, náš družka a dělá tyhle ty věci prostě velmi přirozeně, když ho necháme, no. Takže pro mě je to tady ten nádech, výdech, pak několikrát za den se prostě oklepat. Čímž kdykoliv, když se něco děje, ale když se neděje, jo? Že to vlastně takový propojení prevence a akutní péče. No a tím, jak je to prevence i akutní péče, tak právě to dlouhodobě rozšiřuje tady tu naší kapacitu, jak jsi to hezky pojmenoval, tady to okno tolerance, to, co zvládneme, aniž by nás to nějak jako rozhodilo. Uh, no, takže pro mě pohyb, jako vždycky. A, a hudba teda taky, a zpívat a tak, ale jít ven, aspoň na chvilku, když už nemůžu dál, tak prostě aspoň obejít dům, nebo se jít nadechat prostě na balkon a prostě, no, povzdychnout se a oklepat se.
No, Tady u a toho... pak jako možná ještě bych jenom dodala takový to jako dlouhodobějc, abychom fakt jako dlouhodobě rozšířili tu svoji kapacitu, aby to okno tolerance fakt se jako zvětšilo, aby nám bylo, aby jsme byli tak jako, abychom se měli kam vracet domů, já to říkám fakt jako, aby ten náš domov, do kterého se vracíme jako do bezpečí, aby byl jako pohodlný, aby byl velký, tak prostě proto potřebujeme něco dělat jako dlouhodobějc a třeba i trošku víc, ale začít prostě úplně tady těma mikrodávkama a věcma, které jsou velmi dostupné, tak je úplně skvělý, protože často díky tomu si pak dovolíme i dělat nějaký větší další kroky, k čemu se třeba dostaneme v nějakým jiném dílu, jak kultivovat tu svoji kapacitu, no. Jak se jenom dělala ty zvuky, jo, tak Hmm. u dětí u nás to pozoruju, že je to takový to jako jakože bučej prostě jak nějaká Tak kráva, víš? trigrovat, že? Když to člověk neví. No, hrozně to trigruje. Jako, co to je? Proboha, nemůžu vyjádřit se doma. No, tak tam ta zábrana není ještě. No, to je skvělé. A vlastně, aby tam jako neměla by tam být, protože to pokrotit jenom na určitých místech, jako doma ne. Tak já si tady píšu témata na příště. Jo, máme jich nemálo. Těším se na ně. No a dneska už bych to chtěla uzavřít a zároveň nás přivést jako k tomu, že za mě, jestli je něco jako fakt úplně jednou z nejsilnějších praxí, která dělá divy, ať už v tom našem mikrosystému rodinným, nebo v tom našem systému fyzickém, anebo i v tom celosvětovém, tak je to za mě vděčnost. A tak s tím zakončím tu dnešní naši povídačku. Mm, Hmm. I tak lidsky, jo, protože my jsme si s Niky představovali, že budeme mít už natočeno mnohem víc těch rozhovorů, ale máme mnohem víc rozhovorů, které proběhly v té naší WhatsApp jakoby ne skupině, ale tak prostě v těch našich WhatsApp zprávách, než je těch natočených rozhovorů. Ale já i přesto, že to tak je, cítím velkou vděčnost, že se tenhle rozhovor zrodil v téhle době, že jsme se na to obě našli čas. Hodně děkuju za naše sdílení, hodně děkuju za naše otevírání těch právě lidských témat i za tu odvahu tom bejt, to je jako prvotně, a odvahu to vůbec jako někomu dát vidět, protože to je velká odvaha. Hmm. A za nás obě a za všechny, kteří to tak mají a mají někoho blízkého, komu jsou ochotní jakoby svěřit pod světlo nebo do pozornosti svý lidský nedokonalosti, obyčejnosti, selhání nebo prostě ty jako temnější emoce. A taky děkuju vůbec tady vám, že posloucháte tady ten podcast, který nejede na žádný marketingový bázi typu každý týden vyjde jedno téma, prostě je to hodně intuitivní proces pro mě a jsem moc ráda, že to posloucháte, že vám to dává smysl, že vám to něco dává. Pokud byste na to měli něco, co byste chtěli napsat, můžete asi primárně na Instagramu mě napsat třeba do zprávy nebo na e-mail. Můžeme si to s Niky vyřídit nebo předat, anebo můžete zase skontaktovat Niky na jejím webu, určitě najdete nějaký kontaktní média. Pokud by bylo něco, co byste chtěli vyjádřit, co vám otevřelo oči, uzavřelo nějaký téma, tak pro každého tvůrce je tohle velmi jako důležitý slyšet, že ty věci, které otvíráme nebo uzavíráme, nebo vnášíme do toho časoprostoru a do té naší lidské reality, že to má nějaký impact, nějaký efekt. A přeju nám všem, aby jsme si nejenom tyhle ty svátky, který teď otevíráme, ten vánoční čas, užili ale jinak, v tom smyslu té laskavosti, aby jsme si užili pozorování a fascinaci tím, o čem jsme tady s Niky povídali a věděli, že všechny ty projevy, ať už naše nebo našich blízkých, jsou svým způsobem opravdu projevem toho nervového systému a není tam nic, co bychom si mohli jako lidi zazlívat, vyčítat,
Což neznamená, že si nenastavím někde hranice, což neznamená, že budu na všechno pohlížet jako Buddha z obláčku a všechno to budu respektovat. To vůbec tím nechci říct. Ale být tam v té fascinaci, ať už se to týče projevů toho našeho těla a toho nervového systému, anebo právě těch nervových systémů kolem nás. A já věřím, že když budeme kráčet životem v tady té fascinaci tím, jak je to lidství vlastně jako pro nás všechny stejný svým způsobem a nedokonalý, takže bude ubejvat těch rozkolů a těch různých jako šarvátek v menším i větším měřítku. A to bych nám všem velmi, velmi přála. A včera jsem poslouchala rozhovor nebo TEDxový talk o jedné paní, která říkala, že umění je právě v téhle oblasti velmi důležitý a že právě díky umění a právě díky takovým počinům, který se zdají být strašně malicherný pro ten svět venku a pro to, co se tam děje, tak já právě s tady tou silou, s tady tím vědomím dneska tvořím ten rozhovor a vím, že i když je to obyčejný rozhovor dvou ve své podstatě obyčejných žen, matek, tak já vím, že má velký dopad a že my tohle jako lidi potřebujeme. Takže veliké díky za nás všechny. Děkuji. Nádherný. Tak jo, krásný čas a těšíme se v další epizodě na téma nervový systém a všechny další odkazy najdete pod tímto rozhovorem. Naslyšenou. Naslyšenou, pa.